Yo. Eliško? Promiňte, pane, ale nějaký pán se chce s vámi domluvit schůzku ohledně investic. Na 5:00. Vyhovuje vám to? Dobro, Milko, říkal jsem vám přece, že mám dnes jiné plány. Ať přijde jindy. Děkuji. Did you see the time? I've got some orders. I couldn't bring him there. And was he watching the TV all the afternoon? Again? I'm sorry. Look at this. Did you prepare his bag at least? Yes, it's in the room. In the room? Já jsem si myslel, že nehody spadají pod dopraváky. No kdyby neměl prostřelenou hlavu, tak asi i jo. Teď máš chuť na jídlo. S čím to máš? S máslem. Stolní hra. Ale je tam krásné. Aspoň jsou tam krásné ženy. Ta moda je tam výborná. Tak na zdraví. Viděl jste carpušku? Já? Já jsem celý život byla tady na vesnici. Nic jsem neviděla. Umíte číst? If you go into San Francisco, girl, and got me one to you. Girl, my car. I'm riding too fast. I'm riding too far.